San Franciský záliv. Vítejte ve sluné Kalifornii, tedy ne tak docela, jak to podle oblohy vypadá. Život v zálivu má svá specifika. Jedním z nich je například to, že tady dost dní v roce proprší. A když nejsou na obloze dešťové mraky, tak se tu aspoň válí hustá mlha. Nejkrásnějším obdobím tu bývá přelom léta a podzimu, to je město téměř neustále zalito zlatými paprsky. Slyšel jsem, že nejhezčí pohled nabízí sedm sester. No, to rád věřím, ale to sem prosím vás raději nepleťte. Tak se říká těmto sedmi viktoriánským domům z konce 19. století. Jako jedny z mála přežili ničivé zemětřesení v roce 1906. Zbytek města byl doslova srovnán se zemí. Co se nezřítilo, to spálil několikadenní požár, který následně propukl. V centru proto povětšinou najdete jen moderní výškové budovy. Ty ovšem byly postaveny až v 70. a 80. letech minulého století při takzvané manhattanizaci. San Francisco je světovým finančním centrem a ředitelství Mezinárodní banky zkrátka do poschodové vilky nenacpete. I kdyby jich bylo nakrásně sedm vedle sebe. Při procházce v centru se nevyhnete Chinatownu, čínské čtvrti. To není žádné překvapení, to je v každém větším severoamerickém městě. To nepopírám, ale tahle je nejstarší. Byla založena už na počátku 18. století, tedy ještě v časech, kdy území náleželo Mexiku. A hlavně žije tu největší čínská komunita mimo Asii. Počet obyvatel přesáhl 100 tisíc a anglicky se tu moc nedomluvíte. Jen málo které město je proslulé hromadnou dopravou. Avšak vagóny jezdící po terasovitých svazích si při vyřčení jména San Francisco vybaví snad každý. Pokud se ve městě natáčí akční hollywoodský trhák, tak nesmějí v záběru chybět. V skutku slavné tramvaje. Na rozdíl od těch našich jsou taženy lanem, které je položeno pod povrchem vozovky. Chce-li řidič jet, musí k němu vůz přichytit. Před zastávkou zase tramvaj vyhákne. Pouhé tři lanové linky spojující nepříliš vzdálené části města by ale místním obyvatelům nestačily. MHD tady využívá asi třetina lidí. To je na zemi, kde je pro člověka osobní automobil něco jako sobí spřežení pro Santu Klause neuvěřitelné číslo. A jezdí se ekologicky. Do klasického dieselového autobusu jen tak nenastoupíte. Metra, tramvaje, trolejbusy, případně autobusy s hybridním pohonem ovládly zdejší ulice. Tuto ulici, jak vidím, pro změnu ovládl dav lidí. Máte ponětí, co se tu děje? Velikonoční trhy na Union Street. Maličko v odlišném provedení než u nás, nemyslíte? Spíš jako když si na stadionu jdete plácnout s maskotem. Připouštím, že křesťanské obyčeje tu vypadají trošku jinak. Ale zase je to náramná sláva a paráda. No, uznejte. Což o to lidé se opravdu baví. Jen mám takové tušení, že spousta z nich ani neví, co se stalo o Květné neděli. Možná, ale komu to vadí? Je to příležitost vydovádět se a třeba taky přispět finančním obnosem na charitu. Three, four, five, six, seven, eight, one, three, five.
kdy jindy vytáhnout ze šatníků nejhonosnější kostýmky. Tyto jsou docela originální, jednoduché, na nic si nehrají a dá se v nich tančit. Já na nich tak akorát oceňuji, že nejsou vyvedeny ve fialové, to tyhle slušivé kloboučky mají docela jiný šmrnc. Paní Caroline se chlubí, že to byl její manžel Dennis, který před 20 lety založil tradici velikonočních klobouků. Sám Dennis pak dodává, že jeho výtvory vycházejí z říše fantazie, ať už se jedná o pokrývky hlavy nebo o roztodivné masky a kostýmy. Ty mohou mít podobu lesních vil, mořských panen nebo jiných pohádkových bytostí. Zejména děti tyto převleky milují. Děti to milují všude, kde se něco děje, kde jsou prolézačky, houpačky a kde se dá krásně blbnout. Třeba jako tady v Dolores Parku. Obzvlášť, když mají velkou šanci dostat čokoládové vajíčko nebo zajíčka od maminky nebo tatínka. Měl bych vás upozornit, že ratolesti, které si v parku hrají, tu z velké většiny nejsou se svými biologickými rodiči. Copak? Koná se tu akce pro adoptované děti? Víceméně, Dolores Park je oblíbeným místem srazu homosexuálů ze čtvrti Castro. A protože je v Kalifornii povolena adopce dětí párům stejného pohlaví, tak tu často zahlédnete opravdu netradiční rodiny. Tolerance nade vše. No, tohle by už ale mohlo být považováno za narušení veřejného pořádku, ne? Ve všední den pravděpodobně ano, ale o víkendu je ve čtvrti Castro nahota na veřejném prostranství trpěna. Ono by to během dnešního svátku snad ani jinak nešlo. Jak to? Koná se tu Hunky Jesus Contest, soutěž o nejvíce sexy Ježíše. A uznejte, to bez předvedení vyrýsovaných svalů na všech částech těla nejde. Podle čeho by pak porota rozhodovala? To jsou mi tedy velikonoční oslavy. Porovnávat nemá smysl. Jsme na druhém konci světa. Golden Gate Bridge. Most patřící k Sanfranciskému zálivu asi jako Koloseum k Římu. Pro místní chlouba, pro ostatní neodmyslitelná silueta. Přesně tak. 2 kilometry oceli a betonu, které spojují severní a jižní část zálivu. Postavili ho roku 1937 a ve své době byl nejdelším mostem na světě. Pro cyklisty vítaná možnost, jak si zkrátit cestu na sever do slunných míst neovlivněných mikroklimatem zálivu, který má na svědomí ony zmíněné dešťové srážky a mlhy. Jedním z míst, kam vyrážejí výletníci na kolech, je Rodeo Beach. Původně to bývala vojenská základna, která měla chránit západní pobřeží USA před invazí z Japonska. Druhá světová válka je už dávno zapadána nánosy prachu a tak dnes místo slouží pro víkendovou rekreaci velkoměstského lidu. Koukám, že podle výstražné cedule se tu toho moc dělat nedá. Nemělo by se, ale na to tu každý s prominutím kašle. V dohledu není široko daleko žádná policejní patrola ani hlídka rangerů, takže moře si můžete užívat i se svými čtyřnohými mazlíčky. Surfování na hřebenech vln, dozajista nejoblíbenější sport v celé Kalifornii. Mít vodní živel pod kontrolou a cítit se jako král oceánu, to je nezapomenutelný zážitek. Ale přeci jen vzhledem k tomu zákazu, není to občas čistá frajeřina? You're gonna come here and surf, I'd definitely be in good shape. I mean, it's David, jeden ze surfařů, vysvětluje, že pokud sem přijedete s prknem, tak byste měl být v náležité kondici a velmi dobře vědět, co děláte.
Vlny tu bývají obrovské a spodní proudy nevyzpytatelné. Oceán zkrátka dokáže být nejen krásný, ale i nebezpečný. Jak už sám název napovídá, jsou Pacific Heights, neboli pacifické vrcholky, místem, odkud lze pozorovat krásy přilehlého oceánu. Pokud by ovšem nebyly do posledního místečka zastavěny. To víte, Pacific Heights jsou Hogofogo čtvrť, téměř v centru, ale zase pěkně v klidu. Dům by tu chtěl mít každý. Jenže dovolit si tu něco vlastnit prý mohou jen ti bohatší a slavnější. Já tedy nevím, Clint Eastwood, Robin Williams, říká vám to něco? Tady dokonce bydlí i samotný prezident San Francisco? Ale děte, to už jsme na vedlejším kopci zvaném Presidio Hill. A Presidio je pevnost, která tu zbyla ještě ze španělských koloniálních dob. Důkladně si poklidili, kluci marňácký. Vojáky už tady nenajdete. Dnes je pevnost součástí Parku kultury a oddechu Golden Gate. Zahrát si tu můžete třeba golf? Metropolitní oblast Sanfranciského zálivu je tvořena 101 městem. Většina měst jsou ale ve skutečnosti větší obce. Jako tady na severní straně mostu Golden Gate sousedící Sausalito a Tiburon. Než se tu za války začaly stavět bitevní lodě, byly to ospalé rybářské vesničky. A dnes satelitní noclehárny. Ale za to velmi luxusní. Při dobrém počasí máte přes záliv kancelář na dohled. No a když je ráno na mostě zácpa, tak zkrátka vlezete do jachty a do práce doplujete. Jedním ze starousedlíků zamilovaných do jachtaření je Paul Nathan. This yacht club is about rich people. Not to speak. This is about a lot of rich snooty people. Nezastírá, že tu bydlí převážně ti, kdo jsou dobře finančně zabezpečeni a kdo si také o sobě dost myslí. Přiznává ale, že mnozí z nich oprávněně. Bydlí zde obchodníci, burzovní makléři a také 2 až 3 zubaři. Divím se, že to neví přesně. Sám je totiž zubní chirurg na půl úvazku. Ve svých 65 letech pracuje jen 3x týdně. Zbylé dny se snaží pokud možno trávit na jachtě. Jen tam se cítí v bezpečí před utrpením pacientů a před manželkou. Důležité pro něj proto je dostat se na čerstvý vzduch, ven z mrakodrapů a z výtahů. Někam, kde se pod nohama nachází kus pevné země nebo vodní hladina a kde je příroda na dosah. A když vítr příznivě duje a obloha je modrá, pak není co řešit. Neexistuje nic, co by mu zabránilo vyplout na širé moře. Tomu chvilku potrvá. Nejdříve se totiž musí vymotat ze spleti čilé lodní dopravy, mostních pilířů, ostrovů a ostrůvků. Hlavně, aby nestroskotal na Alcatrazu. Ale s těmi mostními pilíři to nebude tak horké. Mosty přes záliv tu jsou 3. Tomuto se zkráceně říká Bay Bridge. Spojuje San Francisco s Oaklandem. Věděli jste, že byl otevřen o půl roku dříve než slavnější Golden Gate? Už v listopadu 1936. Důkazem toho budíš i ostrov Treasure Island. Byl zbudován uměle i ze zeminy zbylé po hloubení jam pro pilíře mostu Bay Bridge. 3 roky po zprovoznění se na ostrově konala světová výstava Golden Gate Expo. A dnes výstavní prostory slouží modernímu umění. V podstatě ano, jen ty prostory jsou letecké hangáry. Až donedávna jsem byl kromě vojáků vstup zakázán. Armáda se z ostrova stáhla v roce 1997
a otevřela ho veřejnosti. Nicméně americké námořnictvo ho vlastní dodnes. Jedním z umělců, který si takový hangár pronajal, je Peter Hudson, organizátor festivalu Burning Man. First Burning Man I went to was in 1999 and I just was exposed to the most amazing, wonderful, just... Vzpomíná, že poprvé festival navštívil v roce 1991. Když na místo konání přijel, byl exponáty nesmírně ohromen. Všechny byly tak úžasné, skvělé a neuvěřitelné. Na přehlídce se mu líbí zejména to, že vystavená díla nemají ambici zvítězit. Umělci je tam jen tak ukazují a představují na nich své vidění světa. A čím se pan Hudson zabývá v současné době? Lidskou anatomii? Vyrábí kostlivce. Snaží se totiž postavit obrovský stroboskopický zoutrop, ve kterém by ho rozpohyboval a vytvořil tak iluzi jeho pohybu na poušti. A to ho uživí? Příjmy má hlavně z výroby kulis pro filmová studia. Ale čím dál více se věnuje velkoformátovým sochám a instalacím, které pak umisťuje do veřejného prostoru. Na ně dostává granty od města a nebo od státu. Poslední dobou je fascinován vizuálními efekty a hrou se světlem. To ho teď baví. Je to sice trochu stresující, ale zažije přitom i spoustu zábavy. Na východní straně zálivu se rozkládá 100-tisícové město Berkeley. Že je proslavené nejstarší kalifornskou univerzitou, snad ani není třeba dodávat. Stačí se rozhlédnout po ulicích přeplněných studenty. Ti se na ně opravdu sotva vejdou. Jeden ze 300 vzdělávacích programů, které univerzita v Berkeley nabízí, studuje 35 tisíc mladých lidí. To se musí dostat každý, ne? Ani náhodou. Každoročně si podá přihlášku přes 50 tisíc absolventů středních škol. Do přednáškových sálů se jich dostane sotva pětina. Studují tu vše od strojírenství přes ekonomii až po umění. Zpěv, hudba, tanec a žádné pořádné starosti. Sladký studentský život. Každý si tu v parku najde svoje místečko a vyhrává si po svém. Univerzitní kampus je opravdu rozlehlý. Má 500 hektarů. Takže i když vás hudba zrovna nebaví, tak můžete být v klidu. Tiché a klidné zákoutí, vhodné k rozjímání nebo i ke studiu se tu někde vždycky najde. Možná i proto se může univerzita pyšnit mnoha oceněními, které pro ní získali studenti nebo členové profesorského sboru. 66 nositelů Nobelovy ceny bylo nějak zapojeno do výzkumu nebo do studia na místní škole. A k tomu ještě připočítejte 3 vítěze Pulitzerovy ceny. Spisovatel anebo novinář si na lavičce v parku vystačí. A studujete-li fyziku a k tomu všemu jste ještě šprt, tak se vaším nejoblíbenějším místem stane knihovna. Tak jako pro Nika, který se už 3. rokem zabývá záludnostmi seismologie. Kalifornie leží v seismicky aktivní oblasti. Přímo pod univerzitou na sebe narážejí pevninské desky, tichomořská a severoamerická. Ta má za následek častá zemětřesení a Nik se tomu snaží přijít na kloub. I think, you know, the possibility of natural disasters like earthquakes and all of that, it's something that's... Jak ale říká, zemětřesení se nebojí. Pro ty, kteří jako on v této oblasti vyrůstali, se stalo něčím vcelku normálním. Vláda je vždycky připravena rychle zasáhnout a domy jsou stavěny svědomím, že nějaké otřesy musí vydržet. Rozený Kalifornian to prostě nevnímá jako nebezpečí, taková je zkrátka realita. On by se rozhodně kvůli tomu nikam nestěhoval. Chce tu žít i po zakončení studií. Bodejť by ne, je tu krásně.
a také je to třetí nejliberálnější město Spojených států. Nebýt svázán konvencemi, to pro mladé lidi hodně znamená. Potvrzují to i skupinky politických aktivistů. Jak vysvětluje Kayla, jedna z angažovaných, tradice politických diskuzí se datuje do 60. let minulého století. V 64. tu tehdejší studenti založili hnutí za svobodu projevu. Do té doby vedení školy zakazovalo otevřeně diskutovat o domácí politice, rozdávat pamflety a účastnit se protestů a demonstrací. Dnes tu mohou volně hlásat své názory a protestovat proti čemu chtějí. A hojně toho využívají. Pár kilometrů směrem na jih leží 400-tisícový Oakland. Na rozdíl od uhlazeného univerzitního Berkeley, spíše industriální město, v němž se nachází třetí největší přístav na západním pobřeží USA. To, jaký je mezi oběma městy propastní rozdíl, demonstruje i nápis u příjezdové komunikace. Tady a tam. Oaklandem se samozřejmě myslí to tam. Jak těžké je tady dospívat, popsal už před 100 lety zdejší rodák a spisovatel Jack London v knize Můj démon alkohol. Od té doby se sice spousta věcí změnila k lepšímu, ale Oakland je stále považován za druhořadé místo k bydlení. Průměrný rodinný příjem se pohybuje těsně nad polovinou toho v Berkeley. Zaplatit dětem univerzitu je pro mnoho rodičů pouze zbožným přáním a tak se mládež místo studia věnuje jiným aktivitám. Například balení jointů. Anthony říká, že se tu ve skateovém parku scházejí tak dvakrát, třikrát do týdne. V závislosti na tom, kolik trávy prý mají, dodávají ostatní. Ano. Kolik trávy, kolik peněz a kolik benzínu. Jezdí sem totiž autem. Anthony na sebe také prozrazuje, že si konopí pěstuje sám. Naučili ho to starší kamarádi. Trocha koření prý nikdy neuškodí. Paloma vypočítává rozdíly mezi Oaklandem a Berkeley. Tady je podle ní rozhodně větší zločinnost. Naproti tomu Berkeley je mírumilovné město plné hippízáků, takových těch typů a la Woodstock. Billy zase poukazuje na to, že v Berkeley žije více bílých. I tady v Oaklandu jich je dost, ale separují se od ostatních skupin obyvatel. Etnické složení Oaklandu je opravdu pestré. Čtvrtina obyvatel jsou Euroameričané, čtvrtina Afroameričané, další čtvrtina Latinoameričané a zbytek tvoří přistěhovalci z Asie nebo jejich potomci. Billy si také stěžuje na politiku zaměstnanosti. Lidé do 35 let jsou prý bez práce a ti starší dělají všechno možné, tedy kromě toho, aby pomohli mladším najít si zaměstnání. Ostatní z party jsou nespokojeni se zdravotním systémem. Platit si zdravotní pojištění pro ně nepřichází v úvahu. Na to jednoduše nemají dostatek peněz. Velkým problémem pak je, když si přivodí nějaké zranění. Nemohou se totiž obrátit na nemocnici nebo lékařskou pohotovost. Částky za převoz sanitkou nebo za ošetření zlomeniny se pohybují ve stovkách i tisících dolarů. Nezbývá jim než doufat, že se při zkoušení všech těch front slideů, board slideů a jiných vychytaných triků, které v parku naprkně předvádějí, nijak ošklivě neporaní. Aspoň mohou doufat, že nedávno prosazené změny ve zdravotním systému USA brzy přinesou ovoce v podobě dostupnějšího pojištění pro všechny.
stejně jako celé Spojené státy, je i San Francisco záliv místem velkých sociálních kontrastů. To ale k zemi, kde je při výchově dáván důraz na individualismus, zkrátka neodbytně patří. Tak hodně úspěchů a taky hodně slunce a pokud možno žádné mlhy. Naschledanou, zálive. Goodbye, San Francisco Bay.